Koncentrace toho toxinu vypadá tak, že tady je buňka, která by mohla být nakažena nebo napadena tím toxínem a má ten nějaký receptor. Skoro do buňky skoro nepronikne nic, pokud tam nemá nějakou takovou nějakého toho trojského koně nebo nějakou cestičku nebo nějakou branku nebo takhle, jak se tam dostat. Buňky jsou strašně dobře chráněné, ta buněčná membrána je něco úžasného a nepropustí se tam skoro nic, ale je tam dost teda nových děr všelijakých, jak se tam proniknout dá. A ten toxin prostě má nějaká místa, kde se můžete na ten takzvaný receptor, samozřejmě ten receptor tam se evolučně nevyvinul proto, aby toxin Clostridium perfringens mohl do té buňky proniknout. Ten receptor je na něco jiného, ale taky, protože ty receptory často nejsou moc specifické, takže kromě toho, na co to tam jsou, tak se tam nějaká ta buňka, teda nějaký ten toxin nebo něco takového, virus a takhle, se tam propašuje, no. A tady jsou teda ty toxíny a v podstatě ty protilátky, ty toxíny vyváží, jak už teda říkal teda kolega Feldina, pak teda peristaltikou se dostanou ven, takže se nedostanou k těm receptorům. A nebo je pak pohltí, pokud to ve střevě, tak se dostane s střevním obsahem, a pokud to někde v těle, tak nějaká ta fagocitující buňka, tady ty komplexy, antigen, protilátka, potom spolkne a zpracuje.